Dobrý den, jmenuji se Jana Tlapová, jsem učitelkou, která se rozhodla učit jinak. A hlavně ty, kteří mají zájem. Myslím si, že se my všichni učíme v každodenních životních lekcích po celý život. Mými největšími učiteli je můj muž Jarda a moje skvělé děti a pak vlastně všichni, které potkávám. Díky nim se učím novým dovednostem, vědomostem, znalostem a ráda bych i zde, v tomto virtuálním prostoru, který jsem nazvala Učíme se společně, vám nabídla různé úhly pohledu. Mého i mého muže Jardy, kterého mám opravdu ráda a s kterým už jsem čtvrt století a jeho heslo je? Neslibuj víc, než můžeš splnit. Ještě to mělo dovětek, ten si najděte na blogu. Ale teď ho radši neříká, protože nestíhá plnit to, co slíbí, ale opravdu je v jeho silách vždycky to, co slíbí, tak se snaží co nejrychleji splnit. Je to opravdu muž činu. Pak je můj prvorozený syn Petr. Moje heslo je, že věda časem dokáže vysvětlit vše. Jako prvorozený to měl s námi nejtěžší, protože... No, stále mám. protože jsme se na něj zkoušeli učit testovací subjekt. Ano, novou roli rodičů, ale nebylo to až tak hrozný, Petře, ne? On teď nesmí, jinak bude klečet na hrachu. Přežil. Další naše je dcera Gabriela. Úžasný tvořivý človíček. Jejíž heslo je... Gábinka teď chvátá na noc s Andersenem, ale protože nádherně zpívá a užívá si života ve všem, všudy i v dělání bordelu, tak její heslo je užívat si každého dne. A to opravdu umí. Bravurně. A poslední Benjamínek naší rodiny je Lukášek, kterému dneska není dobře, ale rozhodli jsme se, že to video natočíme dnes. Možná ho pak úplně vyměníme. To by bylo dobrý. A Lukášek, mu dlouho trvalo, než se naučil mluvit, ale přesto teď pusu nezastaví. Nemluví úplně čistě, ale jeho největší zájmy jsou sopky, prostorové vytváření a myslím, že nás má všechny moc rád a je naším největším učitelem. Tak my se s vámi loučíme a možná se budeme potkávat dál. Moje Ahoj. heslo je padni do kapuči. Moje heslo je. Spadni do kapuci? Takže Lukášovo heslo, spadni do kapuci. To teda nevím. A s tím se sám naučíme. On to Petr vystříhá.